Dámy a pánové, tohle je jeden z těch dílů, kdy dramaturgie pořadu, zejména pak Simona Matášková, nachystá něco, že já nevím o dalším průběhu toho dílu vůbec nic. Je to určitý požitek, který jsem povinen jí poskytnout a celý dramaturgii. Takže tady je už odpoledne velmi divná atmosféra, všichni mají velmi divný výrazy v obličejích, často se ozývá a podobně. Já nepátrám potom, protože bych jim to nerad pokazil. Vím, že mám první instrukci, že mám rozbalit ten dárek, tak to udělám, já všechno dodržu. Ještě je tady pan Odvárka, jste tady, kdyby bylo nejhůř, tak aby náhodou. Čili nejdřív odevřu dárek, nevím, co tam je, je to dárek, taky překvapení, ale berte to tak, že je to především požitek pro naši kreativní producentku Simonu Matáskovou, která miluje tajemství, zejména o Vánocích. No, tak, tady je dárek. Prosím vás, tak dárek je to poměrně vánoční. To vám ukážu. No, lepší než zvoneček. Tady mám napsáno nápověda, abyste měli představu. Tady mám napsáno první host známá, neznámá, druhý host prozatím bezejmený, třetí pan tajuplný. Takže já odevřu nápovědu, kde budou instrukce zřejmě, jak mám postupovat dál. Je to takový můj dárek kreativní producence a celému týmu, který... Já jsem nesměl přijít do divadla, jak jsem zvyklý, později jiným vchodem, jinám a tak dále. Jsou to velký nervy, myslím, že ty hosti jsou tu už několik dní. Tady mám napsáno, vejce je za A na tvrdo, za B na měko, za C na hněličko. Pořád nic, rovnou předpokládá moji inteligenci, pořád nic. Otevřte obálku s prvním hostem. Ona měla dělat nějaký loterijní společnost. První host, známá, neznámá. Takže